Promiňte, pane, byste mě přerušil. Jde o válku s termity, pane. Nepřítel byl zničen, ale pro naše vojsko to byla bohužel také katastrofa. To je strašné, hrozné. Ale mám i dobrou zprávu, pane. Jeden voják se vrátil. Opravdu? Co jste to říkal? Už to ví celá kolonie, pane. A královna chce válečného hrdinu poznat. Sakra. Dobře, to je dobře. Zařídím to. Blahopřeji vojáků. Jste trochu malý na válečného hrdinu. Hrdina? Pane, nemyslím, že bych byl hrdina. Správně. Nemám hrdiny rád. Pane, vy asi nechápete, že... Nic jsem neudělal. Bylo to takový strašlivý. Byl to masakr. Jediný veliký jad. Chápu, vojáku. Mávejte. Nemohl jsi tomu zabránit. Netušil jsi, že jdou do války. Já se cítím hrozně. Chudák Zed. Neměl jsem mu to dovolit. To se mi zdá. To není voják. To je Zed! Zed? Ten mrňou se vrátil! Jdeme, vojáku. Chci vám říct, že jste mravenec podle mého gusta. Hledíte smrti do tváře a vysmíváte se jí. Já vlastně spíš dělám jen nemístný poznámky a trošku se jí směju za zády. Generále Kusadlo? Své poznámky si nechte. Mluvit budu já. Toto je její veličenstvo královna? Těší mě moc. A tohle je princezna Balla. Vítejte doma, vojáku. Jsme vám všichni velice vděční za vaše hrdinství. Tento voják mě požádal, aby vyjádřil jeho dík za vaše... Už dost. O nic vlastně nejde. Vůbec nic mimořádného jsem neudělal. Všechno se semlelo tak rychle. V boji není čas na přemýšlení. V hlavě máte jenom útok. To jistě. Jak vidíte, veličenstvo je ještě dost rozrušený, takže pardon, rád bych byl s naším hrdinou chvilinku o samotě. To ne, generále, ne při první schůzce. Na poprvé ne. Neviděli jsme se my dva někde? No, možná, ale možná taky ne. Když vlastně jauč? Ovšem, jsi ten mravenec z baru. Mlč! Bar? Z baru? Já jsem tam s ním jednou tančila. Tehdy byl jen dělník. Co se dělala v baru? To by mě velmi zajímalo. Teď snad nejde o mě, jde o toho dělníka, o jeho činy. Ne, s někým jsi mě spletla, jsem přece voják. Ovšem, ty jsi byl dělník a teď jsi hrdina. On je dělník? Dělník tančil s mou snoubenkou? Snoubenka? Tak moment, všechno je to jinak, hned vysvětlím. Já, ne, k tanci mě vyzvala ona. Zatknout! Počkejte, neblázněte, hlavně klid. Prosím, promluvme si. Co to děláte? Pust mou dceru, on ji chce unést. Ne, to ne. I když ano, a proč ne? Jeden krok a je po princezně. Nech mě být. Nechci ublížit. Co jsi to udělal, hlupáku? Máš ty vůbec v hlavě mozek? Tamhle dole jsou, rychle, pohyb. Jsou tu. Mě zachrání a tebe zabijí. Cože? Halo, tady! Přestaň, co to vyvádíš? Nech mě, ty ňoumo! Chceš tak všechno hezký mezi náma pošlapat? Hej! Na co čekáte? Halo!
jsem. Co je to? To je krása. Honem, utíkejte!